Tento příběh je smyšlený. Jakákoliv podobnost se skutečnými událostmi nebo osobami je čistě náhodná. Mimořádné hlášení. Hasa Velké Bílovice hledá do hlavního pracovního poměru Stárka. Požadujeme řidičský průkaz A, B, C, D, E, to znamená skoro všecky, znalost 5 světových jazyků, vysokoškolské vzdělání v oboru jaderné fyziky, aspoň 2 roky praxe na pozici sólisty Národního baletu, bydliště ve Velkých Bílovicách, novou fasádu a účet ve švýcarské bance. Nabízám 2 hodiny spánku denně, ochočenou opicu a možnost třídenního hodovního dešťa. Konec hlášení. Tak, co nás čeká dál? Výběrové řízení na Stárka. Tak to by mohlo být v pohodě. Jenom 2 pracovní pozice. To bude vybrané hned. Pošlete prvního zájemce. Dobrý den, posaďte se. Dobrý den. Tak, co vás přivedlo k tomu přihlásit se na tuto pracovní pozici? Tož já mám problémy s nespavostí a furt bych jenom pracoval. Někdy ani nevím, jestli je den nebo noc. A taky mám rád zvířátka, takže s tu opičku nebude žádný problém. Kor, když je ochočená. A taky je někdy dobré ušetřit za vodu, takže když bude pršet, tak mě to vůbec nebude vadit. Ale s tou opičkou je to myšlené trošku jinak, chlape. A s tím alkoholem, co blbnete? Požíváte vůbec nějaké alkoholické nápoje? Co to je? No dohája, on se dělal Stárka a je tu abstinent. Milošťák abstinent! Kdo to kdy slyšel? Na našem pracovišti je pití alkoholu nutností. Kurňa, tak člověk jde kvůli stárkování studovat vysokou školu a oni chcou jenom, aby slopal. Kdo to kdy viděl? Vidím, že jste tady psal i nějaké scénáře. Tož takový malý k té nové novotě vinařon. A ven! Máte dalšího zájemce, to chýbá. Tak se na vás podíváme. No, zájem o tuto pozici zřejmě máte, byste tady asi nebyl. Nadšení, to z vás evidentně čiší. Tak, co máte v životopise? Řidičský průkaz, jenom Bčko. Jazyk, běloština. Po slovensky nevěte? Tak, Bílovčák jste, fasádu, tu prej máte taky. V životopise vidím, že už máte za sebou i svůj první pobyt v kroměřížské léčebně. To vypadá slibně. A vůče do bance máte jaký? Mám tady ve Zbořce. Tak to ne, bylo řečeno jasně, že? No, pane inženýre, máte vybranou a nemáte ani jedného. No dobře, teda
Co to je jaderná fyzika? No, stejně jaderný reaktor má pod barákem jenom Martinerůfek a na loupání jádra mě stačí maturita. Víte co, tak já se nechám projít hlavou a do 14 dnů se vám ozveme. Naschle. Tak, je tam ještě někdo? Jsou tam ještě dva, ale jsou nějací divní. Taky sem pošlite pomalý. Tou hvězdou, tím stárkem, prý jsem se dávno měl stát. Ti, co mě znají, už v fasádu mají, ostatní kluci zas v dechovce hrají. Víc vína si dát, do kapsí jádra si brát. Stejně se o stárka na sole neběn a je nás 150. Nemůžem se hnát stárku a i z čerstvu párku, co zvou. Za rok už to vezmou. Co k tomu říci, jsme bílovčáci, co řvou, že stárci zas nebudou. Půjdu já v chase a stárkovských mašlí se budu dál bát. Mám bolení hlavy a hody jsou tady a přes bolavá játra chasa nám chátrá, ale slopat a žrat, sedmičky svírat a sát. Půjde u sklepníků dát si pošťový a začat se konečně smát. Nemůžem se hnát stárku a i z čerstvu várku, co řvou, že za rok už to vezmou. Co k tomu říci, jsme bílovčáci, co řvou, že stárci zas nebudou. Takže vy dva jste si to teda rozmysleli, jo? No, my to vezmeme až za rok. Máme proto své osobní důvody. Jaké osobní důvody? Mrabečíš. Tož, to jsem zvědavý, kdo z nich bude první stárek a kdo bude ta stárka z nich. Tady se vám sakra nakoteplilo. Je tam ještě někdo? No ještě jsou tam dva. Tak, nech jdu sem. Veselo! Vy jste pan Šafařík, že? No, ano. Vy se mě teda líbíte. Ve životopis máte parádní, tak se dívám, že už a nějakou tu praxi na obdobné pozici máte? Mám. A vy, pane Hrabal, prej, paní máte pár úzky.
Да, понимаю. Я очень хорошо говорю по-русски. Dobrý, machrovat tady nemusíte. A co rodiče? To je v cajku. Tak vás vítám na nové pracovní pozici. Děkujem. Děkujeme. Tak co máme z krku? Cože? Ty zalstárka? Neposral sas? Já tě rozkuvnu jak na něm upomínku. Ale. Jaký ale? Mamko, řekni něco. Taťka má pravdu. Proč ona i on řvou jak amplion? Přišel jsem za ním a radostná novina, mám ke smutku sklon. Jdou balit mi šat, stárka chtěl jsem brát, slzy mám na vlásku, bojím se o facku, byl to hloupý čin. Jeden kluk ubláznivá, tobě se mozek přehřívá, ještě soucit mám, když s duchem židla nelítá. Jeden kluk ubláznivá, rozumný nemá, proč si z vrchu neseskočit, zítra to pochládám. Furt nadávky jen. To nebude sen. Táta se otřese, hned oheň na střeše, jdu kopat si hrob. Jeden kluk ubláznivá, tobě se mozek přehřívá, ještě soucit mám, když s duchem židla nelítá. Jeden kluk ubláznivá, rozumný nemá, proč si z vrchu neseskočit, zítra to pochládám.
jejich hody se dlouho vzpomínalo, protože si je skoro nikdo nepamatoval. Taky je znám jen z vyprávění. A když se blížil konec jejich volebního období, tak se nad dědinu opět nesla známá píseň. Za rok už to vezmou. Co k tomu říci, jsme bílovčáci, co řvou, že starci zas nebudou.